Strana 52, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu, tak si ji přečtem. Naše zahrada má tvar rovnorameného trojuhelníku, vys obrázek, takhle. Obvod zahrady měří 100 metrů a nejkratší strana zahrady měří 20 metrů. Kolik metrů měří každá ze zbývajících stran zahrady? No, takže já si tu naši rovnoramenou trojuhelníkovou zahradu tady překreslím, ale takhle. Já ji udělám takhle na výšku. Pojmenuji ji i vrcholy a pojmenuji ji strany. Tak, a teďka má obvod, čili O rovná se, to známe, 100 metrů nejkratší strana zahrady měří 20 metrů. To je tady ta a tady v našem náčrtku je to strana c 20 metrů. Tak a teďka já bych měl vypočítat, kolik měří strana b a strana a. A pokud je tohle to ta nejkratší, tak tyhle ty dvě. Protože se jedná o ramení, to jsou ty dvě ramena, by měly být stejně dlouhé, čili strana A by se měla rovnat straně B. No. Tak a teďka jak na, na ten výpočet? Zase to veme přes vzoreček obvodu, čili A plus B plus C. Tak. A teďka obvod a já jsem říkal, že A rovná se B, takže já můžu vlastně místo B tam napsat tu samou stranu plus C a já tady znám nějaké údaje. Vím, že obvod je 100 a teďka tady mám ty dvě Ačka, dvě stejné strany, tohle to je vlastně také A, z 20, ne centimetrů, metrů, tady jsem se splet, tady to musím opravit. 20 metrů přemýšlím a nedávám pozor na zápis. Tak, jak to je? No, já si to takhle představím, ten celý obvod jako rozbalený. To je 100, teďka znám 20 a ten zbytek je jedno a to druhý stejný. Takže jak já bych to mohl udělat? Já bych od toho té stovky mohl odečíst tady těch 20 a tohleto, protože to jsou dvě stejné strany, viděli dvěma. Takže ta jedna strana je 100 bez 20 a vlastně ten výsledek potom děleno dvěma. Takže to je 80. Teď kam to mám, tuhle tu vzdálenost a teď ji dělím na ty dvě strany děleno dvěma. A rovná se 40. Tak a teďka 40 metrů. Čili 40 by bylo tady, 40 by bylo tady, 40, 80, 100. Takže takhle. Kolik metrů měří každá ze zbývajících stran? Každá ze zbývajících stran měří 40 metrů. A pro jistotu se podívám na řešení. Jo, tady to je takhle vypočítané. Výborně. Jsem rád, že se mi podařilo vypočítat tuhletu slovní úlohu.